Kapitola sedmá, třetí patro. Nešlo mi to na rozum. Jak můžete osočovat to nevinné dítě? Vždyť se snažila pomoci, jak jen mohla. Sotva jsme mohli čekat, že po takovém otřesu bude sdílnější. Poskytla nám mnoho motivů. Vám na tom nebylo nic podezřelého? Jen to, jak jste na ní byl zbytečně příkrý. Necháte se příliš unášet emocemi, drahý doktore. Jste v tom nepoučitelný. Ale recidivisté také nemění své chování. Tak proč byste měl vy? Detektiv mě poplácal po rameni. Výslech Richardovi Snoubenky mu naznačil cosi, co mě jako vždy unikalo. Byl jsem napnutý, co to bylo. V první řadě jsem přesvědčen, že o Richardově sebevraždě už věděla. A to, co předvedla, bylo jen obyčejné divadlo. Jak můžete být takový cynik? Kde jste ten nesmysl vzal? Všiml jste si, že se třeba nezeptala, jak Richard zemřel? Kdy? Kde? jestli to byla nehoda nebo zločin. Podle toho, co říkala, neměla důvod očekávat, že by měl sebevražedné sklony a provedl něco tak strašného. Musel jsem se zamyslet a uznat, že má pravdu. Bylo podivné, že ji taková věc nezajímala. Ale v té rozjetřené atmosféře jsem si to vůbec neuvědomil. Ale to možná ani ani ona ne. A až jí věci dojdou, začne se blíže zajímat. Snad ji jen otupila zvěst o smrti Milence. A to, jak se to stalo, bylo v tu chvíli podružné. Holmes můj argument vyslechl, ale nepřesvědčil ho. Ne, je lidskou přirozeností zeptat se automaticky po takové zprávě, jak. Jediný případ, kdy na to mohla zapomenout, je, když už o příčině smrti věděla a přes příliš se před námi soustředila na vyjadřování emocí. Také o něm od začátku mluvila v minulém čase. Holmesova drsná obžaloba slečny Audrey se mi i přes toto vysvětlení nezamlouvala. Nemám vám to za zlé, příteli. Možná, kdybych sám nezískal nápovědu a nebyl obezřetný, nechal bych si to také uniknout. Tak už mě nenapínejte! Vděčíme za to majoru Steinerovi a konstáblu Krašrovi. Holmes šátral v kapsách po sirkách, aby si zase zapálil dýmku. Rozmluvit mu tento nepříliš zdravý návyk jsem už dávno přestal zkoušet. Steiner mi od něj totiž ráno vyřídil vzkaz. Po našem odjezdu, kdo si volal na policejní stanici do Fulwartu a o Richarda se zajímal. Náš milý kršer nedělal drahoty a hned vše o jeho smrti vyslepičil. Myslel zřejmě, že bude citován v novinách. Jenže novináři to nebyli ten, kdo si i hned zavěsil. Podle Krašra to byl mladý ženský hlas. To ale mohl být kdokoliv. Možná ti lidé, které Odry slyšela, jak volají Richardovi, hm, mohli se dopátrat, že zmizel domů. Ona přece slyšela naopak mužský hlas. Ne, příliš věcí zde nesouhlasí a neladí. Nefandím náhodám, však to víte. Zatím v našem případě figuruje pouze jedna mladá dívka a dokud se nezjeví jiná, zajímá mne tato. Jako vždy mě nakonec přesvědčil o své pravdě. Byl jsem si vědom své slabosti vidět v ženách vždy jen to dobré a trpět v jejich přítomnosti slepotou ještě předtím, než jsem se mohl vymlouvat na šedý zákal. Ona si vlastně ani nechtěla odnést tu jejich společnou fotografii z ložnice? Docházelo mi. Nehledě na to, že před naším příchodem byt prohledávala, a si, v jakém stavu jsme byt nechávali, a celá řada věcí byla zpřeházena. A zmizely i prázdné desky u kamen. Nepochybně věděla obršně s penězi. Když se dověděla, že Richard zemřel, přišla si pro ně. Tím to mě definitivně přesvědčil. Štěstí, že vás konstábl varoval. Proto jsem nechal Steinera pronejmout druhý vůz a od rána byt hlídat. Uvidíme, s čím se vrátí. Holm slabožnicky vyfoukl do vzduchu obláček dýmu. Náš dobrý voják se vrátil až dlouho po večeři s kupou zajímavých novinek. Sledoval slečnu Audrey až domů na adresu, která se shodovala s tou, již udala Holmesovi. Jednalo se prý o dvoupatrovou luxusní vilu v prominentní čtvrti na okraji Londýna. Audrey v ní podle všeho pobývala bez rodičů, jen s mladším bratrem a služebnictvem, jež prý komanduje jakási postarší hospodyně exotického zjevu. Naše podezření utvrdilo i to, že později večer se do bytu vrátila. Nejprve několikrát objela blok, aby se ujistila, že jsme pryč, a pak v něm asi na hodinu zmizela. Odcházela ale s prázdnou. Co hledala, nenašla. Ani nemohla. Kabela z balíky bankovek odpočívala v bankovním sejfu. <laughs> Rozčarovaná proto odjela domů, kde už zůstala. Investigativní Steiner zde ale své pátrání neskončil. Jeho vojenská krev se nezapřela. Před domem předstíral poruchu vozu a od správce, který mu poskytl pomoc, získal o dívčině rodině cenné podrobnosti. Muž mu potvrdil, že rodiče mladé dámy žijí celoročně na panství mimo město a prakticky se zde nevyskytují. Jejich bohatství podle něj spočívalo ve vlastnictví farmaceutických firm a příslušných továren. Ale to je zajímavé. Zejména ta poslední část. I mne informace o podnikatelských aktivitách od Rejny rodiny zaujala. Její jméno nebylo ve světě medicíny neznámé. Pochopil jsem také, jakým směrem detektiv uvažuje. Mohl se zde rýsovat motiv. Zcizená kultura sněti sleziné se mohla stát v komerčním využití pokladem nevyčíslitelné ceny, zejména díky prodeji zní vyšlých vakcín. To by ovšem znamenalo, že Audrey nejenže ví o Richardových plánech více, než nám říká, ale že může být přímo, přímo aktivně zapletena do zločinu vedoucího k jeho smrti. Musíme ji znovu konfrontovat. Máte pravdu, Watson, ale nesmíme na ní vyrukovat čelním útokem. Audrey se nám uvedla jako lstivá liška. Proto nemůžeme předpokládat, že se vzdá, když na ní udeříme bez důkazů, jen s nějakými spekulacemi. Zde ještě více než kdykoliv předtím, platí má mantra. Fakta a nic než fakta. Pokud máme pravdu a za vším stojí ona a její rodina, musíme na ně opatrně. Naštěstí máme vějičku. Brašnu z penězi. Přesně tak teď, jak jen návnadu nejlépe nahodit. Naše návštěva ve vile slečny Odry byla neočekávaná, rozhodně však vítaná. Soudě tedy podle toho, jak se naše hostitelka tvářila, když jsme se dalšího dne u brány objevili. Do prostorného obývacího pokoje nás uvedl livrejovaný komorník a usadil nás do luxusních sedaček z tmavé kůže s prošívanými opěrkami. Jsem tak ráda, že jsem vás poznala. Ani jsem nedoufala, že teď budete vážit cestu sem do Londýna. Odry a vinula se k Richardovým rodičům, které jsme přivedli sebou na návštěvu. Pan Holmes je neskonale laskavý, že náš kontakt zprostředkoval. Richard by byl jistě šťastný. Richardovi rodiče, které pro účely naší lsti představovali major Steiner, zamaskovaný umělým plnovousem, a jeho boubelatá paní se do své role vžili znamenitě. Kdyby jejich úlohou nebylo předstírání zlomených rodičů, radostně bych jim zatleskal. První půl hodina našeho setkání se tak opět proměnila v slzavé údolí. Pokud svůj part opravdu hrála i Audrey, byla tokonalá herečka. Dlouhé desítky minut si s manželi vyprávěla o Richardovi, jeho drobných zlozvicích a živě se zajímala o jeho dětství i život před studií. Udělám cokoliv, abych panu Holmesovi umožnila zjistit, do čeho se Richard zapletl. Od včerejška nemyslím na nic jiného. Vzpomněla jste si na něco, co by nám pomohlo najít muže, který telefonoval? Když už o tom mluvíte, ano. Nechtěla jsem to citlivé téma otevírat před Greenovými. Jak jsem říkala, ten muž měl přízvuk. A čím více o tom přemýšlím, tím více jsem přesvědčena, že byl italský. Italský? Ano, podle mě ten muž byl Ital. Hm, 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 vidíte, teď jste mě přivedla na jednu myšlenku. Jak to, že mě to nenapadlo dřív? Co se stalo? Audrey, máte tady Atlas Evropy. Ano, jistě, určitě, nahoře v pracovně. Dívka zamrkala a zavolala komorníka. Dívci, je tu paní T? Je to moje letitá hospodyně. Dodala na vysvětlenou, ale Jeeves zavrtěl hlavou. Je na pochůzkách ve městě, madam. Tak poproste Leonarda, aby sem přišel. Do obývacího pokoje byl povolán asi desetiletý chlapec. Okamžitě upoutal mou pozornost, byť malé děti jinak nemusím. Jsou hlučné, rozjívené, nemotorné a mají sklon obtěžovat. Ne však tento. Na své mládí měl totiž neobyčejně bystrý a uvědomělý pohled a také pohyby jeho těla se zdály být takřka dospělé. Postrádali onu dětskou humpoláckost, nekoordinovanost a roztěkanost. Oblečen byl do námořnicky modrého saka školní uniformy s emblémem a krátkých kalhot. Na hlavě měl červenou čepičku s kšiltem a pod ní vlasy černé jako úhel a ještě níže živé, jiskřivé oči. Leo, pojď pozdravit naše hosty. Seznámte se prosím s mým bratrem, odvedeš pana Homse nahoru a ukážeš mu knihovnu. Potřebuje si něco vyhledat, ano? Buď tak hodný. Chlapec smačky přikývl a podal detektivovi malou ručičku, aby ho odvedl. Dojemný pohled. Sledovat může takřka na konci životní dráhy a dítě před ním se svět se svými kouzly a taji teprve rozkládá jako leporelo. Zajímavé. Zajímavé, jak jste rozdílní. Poukázal jsem na odlišnou barvu chlapcových vlasů i stavbu obličeje, který byl mnohem širší než ten éterické zlatovlásky Odry. Jsem spíš po mamince, zatímco Leo po otci, řekla dívka automaticky. Jakoby na podobnou otázku byla zvyklá odpovídat příliš často. Byly pryč asi 20 minut, během nichž už konverzace Steinerových, Greenových začínala pomalu váznout, ale které obě strany trizny za Richarda bohatě využili k dalšímu posmrkávání. Když se Holmes s Leonardem konečně vrátili, nesl detektiv poptávanou knihu. Vypadá to, že jste skutečně udeřila hřebíček na lavičku. Zřejmě si uděláme výlet do Itálie. To mě těší, usmála se Audrey, která na rozdíl ode mě nedávala najevo údiv. Neřekl jsem vám ještě, že jsme u Richarda našli nějaké zničené poznámky. Moc se z nich rozluštit nepodařilo, ale pár písmen přece. Holmes se posadil na sedačku vedle dívky a na klíně Atlas otevřel. Ten popel! Odry se rozšířily zorničky poznáním. Ano, poskládal jsem z něj slovo pastor nebo pastorius. Těžko přesně povědět a celé dva dny pátrám v Richardově okolí po někom toho jména. To se ví, že marně. Není to totiž jméno žádného člověka, ale města. E, podívejte. Detektiv ukázal prstem na rejstřík. Ukazovák zabodl u italského města Pastoria. Odry hleděla na označené místo a i já jsem poznal, že její herecké umění narazilo na dno. V pokru by se určitě prozradila, protože hnula hned několika brvami. Byl jsem si jist, že to jméno uslyšela. To je dobrá stopa. Našli jste v popelu ještě něco? Značku LZ129? Nicméně ta je pro mě stále záhadou. Ale nebojte, jistě pro její označení smysl dříve či později najdu. Holmes vrátil těžkou knihu plnou map Leonardovi. Už ji můžeš uklidit, chlapče. Nepochybuji o vás, pane. Stále dokazujete, že vaše schopnosti dedukce s věkem neskomírají. A víte co? Jsem přesvědčena, že vaše logika jde správným směrem. Chci najít toho, kdo Richarda zahnal do bezvýchodné situace, stejně jako vy. Když dovolíte, budu vaši cestu do pastorie financovat. To je to nejmenší, co mohu pro svou lásku udělat. Už zas mě svou bezprostřední nabídkou pomoci zmátla. Holmes mě přesvědčil, že ta dívka má v případu prsty. Ale proč stále tak ochotně spolupracovala? Paní Steinerová cítila, že je dobré něco udělat. A tak hlasitě popotáhla. To je od vás šlechetné. Holmes pohladil otcovským gestem Odry po tváři. Pro detektiva na penzi je takový výlet finančně náročný. Ale myslím, že to nebude potřeba. Výdaje je na pátrání uhradí Greenovi. Snad od nich nic nepřijmete. Nemohou si to přece dovolit. Detektiv se nevinně usmál. Pan Green své rodiče před smrtí zajistil. Holmes rozehrával svou past. Jeho pozůstalost čítá značnou hotovost. Zřejmě bylo jeho mimoškolní zaměstnání mnohem lukrativnější, než se zdálo. A bude jen symbolické, pokud část těch peněz bude použita na odhalení jeho némézis. Audrey vrátila šekovou knížku, kterou mezi tím vyhrabala z psaníčka zpět. Kousla se lehce do spodní hortu. Inu, jak myslíte? Pak vám tedy popřeji jen hodně štěstí. A prosím, vidíte, že mě budete informovat. Mohu vám slíbit, že vás budu mít neustále na paměti. Odebrali jsme se do haly, kde se Audrey naposledy emotivně rozloučila s domnělými rodiči svého milého a kladla jim na srdce, že kdyby v budoucnu cokoliv potřebovali, ať neváhají a obrátí se na ní s důvěrou. S Bohem nám přišel dát i malý Leo. Nemohl jsem si pomoci. Tak klidné a spořádané dítě jsem vážně neviděl. Musel jsem jeho výchovu sestře pochválit. Proč je ale tak nemluvný? Jen je plachý. Jsem si jistá, že ho to přejde. Kež by takové byli všechny děti. V dokonalém světě budou a dokonalost je svět budoucnosti, do něhož míříme. Zajímavá idea. Byť si dovolují namítnout, že pro každého dokonalost počívá v něčem jiném. Pozor, aby vzniklý rozpor nevedl ke konfliktu. Trapné ticho přerušili Steinerovi, respektive opět paní. Major jí totiž pomáhal do kabátu, který jí podal z věšálku, ale ukázalo se, že jí je malý. Naše podsaditá hospodyně překvapeně záhrtusila, když se jí nepovedlo vsunout paži do uzoučkého rukávu a zamračeně jej studovala. Záhy se majorův omyl vysvětlil, své ženě z věšáku podal kabát sice podobný, ale který patřil o odry. Staráním její s úsměvem vrátila majitelce s poznámkou, že v krásném kousku módního střihu poznává dílo známého německého krejčího Štajlmana. Dívka vykulila oči. Ten salon neznám, kabát je z Štajnerová v rozpacích přitakala. Nasoukala se do správného kabátu, který byl opravdu na první pohled barvou i délkou podobný tomu, jež Odry pověsila vedle. Po několika dalších minutách, které si Holmes vyžádal s poukázáním na svůj zdravotní stav a nachlazení, a které strávil za dveřmi nad schodištěm, kam byl odkázán, jsme dům opustili. Nespěchejte, poprosil naši skupinku detektiv, když jsme mířili po pěšince k autu. Sám se šoural přehnaně pomalu, jako by mu bylo ještě o deset let více, a navíc všemožně zdržoval. Zapaloval si dýmku, narovnával se v zádech, studoval okrasné květiny a keře v zahradě, naslouchal ptactvu. A tohle má znamenat co? Musím říci, že jsem se vůbec nechytal. Opravdu pojedeme do Itálie? Co to má všechno znamenat? Řeknu vám to ve voze. Holmes mě odbyl a dál se pomalu belhal a rozhlížel. Svůj slib ale dodržel. Mm. Hm. Krásné stavení, že? Mávl rukou k Odrýně když Steiner nastartoval. Dokonalý příklad moderní architektury, který však ctí tradice a zapadá do prostředí. Holm se kochal domem z červených cihel, částečně porostlým na několika místech, popínavým břečťanem. Jak vás znám, Holmsi? Čekáte, že jsem si všiml něčeho konkrétního? zajisté. Ohlédl jsem se přes rameno, abych se ještě rychle podíval na velkorysé stavení. Ne, nic podezřelého jsem na dvoupatrové budově s kosenou doškovou střechou nespozoroval. Přestanu vás napínat. Stavbou fasády i vnitřním uspořádáním, které jsem měl šanci zběžně proskoumat, se dům na první pohled jeví jako dvoupatrový. Jeho obyvatelé to zdání všebožně podporují. Odvracejí od něj pozornost, jak se dá. Když se však zadíváte pozorněji, všimnete si, že pod střechou se skrývá ještě třetí podlaží. Nenašel jsem však do něj žádné schodiště, ani jiný přístup. Pochopil jsem. Proto jste se tak dlouho zdržel na toaletě. Už jsem se obával, že jej zlobí prostata sníž měl detektiv potíže už v minulosti. On však využil toho, že jej nikdo nekontroloval a rekognoskoval terén. Třeba je to jen obyčejná půda. Na to je příliš ukrytá a nepřístupná. Tajné patro odry na domu Prostě dráždilo jeho zvědavost. A mě by velmi zajímalo, co se v něm skrývá.